To jo. Hlava, ježiš. Pojď! Já bych řekl, že tři, vy. Prostě to chňapnu do ruky a nehraju čistě. Běžte mu. Před bránu. Nebo Matěj. Matěj taky může. Dělá kroky. Bylo hezký. Zavolej si. Zavolej si! Epa, tady všechno. Thank you.
No uši, on uši měl mít tady. Úplně volnej. Pojď. On je úplně volnej tady prostě. To je, my se nekoukají ty kluci.